Sakra, co blbneš, kámo? Řeknu vám, lidi v tomhle městě řídí hodně zvláštně. To teda musím říct. Jsem asi pořádně sjetej, dejte mi pokoj. Ty pičo, tak to je taktika na mě, jak v prostřenu. Haló, já jsem tady. Sorry. Kdybyste byla tak hodná. Babička musela všeho nechat a jít dědečkovi na pomoc. Babička se chytla dědečka, dědeček řepy a táhli. A najednou rup a řepa byla venku. Když všichni spojili své síly, podařilo se jim velikou řepu vytáhnout. A to je konec pohádky.